Ježíšku milý, víme, že děti máš rád, proto se s tebou chceme hrát. Kdybys žil mezi námi, jako chlapeček malý, děti by si s tebou rádi hráli. Ty bys byl dobrý kamarád. Pojďte děti k jeslím blíže, zahrajem si na pastýře. Je to látku potěšení, ať v jeslích smutno není. Já jsem Bača přepečlivý, na betlémské pláni. Moje hůl ovečky bílé přes zlým vlkem chrání. Hvězdy dneska krásně svítí. Jakub, je se nechce spát. Tak zůstaňme ještě venku, posedím tu s tebou rád. Bílé mráčky na obloze, věští pěkný čas. Ale tamhle, Janku, vidíš? To je divný jas. Slyším hudbu, jak by harfa tam někde zněla. Pohleď, Kubo, teď se rozsvítila noční klenba. Oh!
maličký, jen sladce dřímej v náručí matičky. Jsi jako růže s poupátkem, krásná svatá paní. Můj milý úsměv hřeje nás, jako boží požehnání. Děkujeme ti, mnohokráte, že jsi nám zrodila děťátko svaté. Josefe dobrý, převez mi naše dary a promiň nám, že chléb je už trochu starý. Snad ti to nevadí. Dáváme z mála, ale rádi. Každého daru se napravá, je v tom, že se nám z lásky dává. Hospodin žehná vždycky všem, kdo se s jinými ochotně dělí. Až vaše duše opustí zem, budete přebývat s anděli. Hospodine pane náš, ty jsi naše pevná stráž. Děkujeme ti dnes vřele, že jsi nám seslal spasitele. Dej nám slabý dosti síly, bychom Kristu věřili. Amen. Teď už si přestaňme hrát. Musíme děťátku zaspívat. Jeho sláva ne v nebi září. Je tu živé, zde na oltáři. Maminko, ať jsme šťastnější v tom novém roce zase.